Milky Way, děti, umějí se smát. Milky, Milky, Milky Way. Milky Way, děti, ví, jak si hrát. Milky Way, jezdou se směj. Zachutná vždycky, děj se, co děj. A tahle ta chuť je ze všechny. Milky Way, jezdou se směj. Šubidubi mňam. Co je to? Šubidubi mňam. Chutná to? Mňam a šubidubi. Je ze všechny? Šubidubi mňam. Přece Milky Way. Nejvíc mléka v Milky Way. Na zem sklouzla z mléka kouzla. Milky Way, jezdou se směj. Jo.